Pozor, přijíždí se k nám Krasoveček. Thank you.
Yeah.
sedmičkou si pro 47. absolutně, ale hlavně pro spoustu cených zkušeností dojel Patrik Rüber, navigovaný Richardem Nesvatbou na Mitsubishi Lancer Evo 10. Ve skupině N z toho pak bylo 13. místo. Opět vydávat poháry. Blíží se k nám jeden z největších talentů